aktuální otázky rozvoje venkova, financování, setkání s pracovníky ministerstev, diskuze o problémech. Takový byl program Dne malých obcí, odborné konference, která se konala v Olomouci za účasti zhruba 350 zástupců samospráv z celé Moravy. Jezdíme po regionu, já mluvím se starosty, poslouchám, co mi říkají, no a hodně často zaznívá právě žádost o podporu těch venkovských prodejen, které jsou mnohdy ztrátové, a o podporu rekonstrukce a oprav kulturních zařízení. Takže jsme připravili dotační tituly a ty bude schvalovat teď zastupitelstvo 17. prosince. Co se týká Olomouckého kraje, proti minulým letům byla kromě jiného navýšena například podpora dobrovolným hasičům, včelařům i žádaný program obnovy venkova. Máme tam přes 30 milionů navíc a předpokládáme, že půjdeme i nadále navíc. Obecně starostové vždycky dokážou prostředky efektivně využít, nepochybují o tom, a my musíme udělat všechno pro to, abychom jim v tom co nejméně bránili a abychom jim zabezpečili přísun prostředků tak, aby se obce mohly rozvíjet. Starostové si ale dlouhodobě stěžují, jak jim práci pro občany komplikuje přebujelá administrativa, papírování a nejrůznější nařízení zhora. Ta byrokracie a to, co všechno zatěžuje ty malé obce, bez ohledu na to, kolik je tam pracovníků, kolik je tam uvolněných zastupitelů, je čím dál tím horší. Jedním z témat byly i dotace od státu nebo z Evropské unie. Mimo pódium zazněla myšlenka, než se muset přizpůsobovat v investicích vypsaným programům, na co lze peníze použít. Bylo by lepší celý balík peněz z dotací a podpor rozdělovat mezi obce a města napřímo. My jsme to říkali od začátku a já to říkám, protože jsem mimo jiné i předsedou Komise informatiky Svazu měst a obcí, aby se ty obce podporovaly tím, že se jim upraví rozpočtové určení daní, ať si každá obec vlastně určí, co potřebuje, a tato určitě nejlíp ví na svém území, co by měla vybudovat a čím by se měla zabývat. Součástí dne byla i prezentace techniky a služeb, které obce potřebují pro svůj zdárný chod. Například, jak mohou uspořit za komunální odpad přes speciální evidenční systém. Občané díky němu třídí pohodlně ve svých domácnostech, kde je vlastně odpad evidován přímo na jednotlivé domácnosti, takže je to třídění adresné. Efekt je v tom, že vlastně té vytříděné složky je daleko víc, než když to nosí do té sběrné sítě veřejné. A v popelnicích či kontejnerech tím pádem zůstává méně směsného komunálního odpadu. Díky tomu můžou obce ušetřit a můžou třeba i občany motivovat finančně k tomu lepšímu třídění nějakou slevou na poplatku. Jsme si vyzkoušeli, že ekonomická motivace pro občany je jediná motivace, která funguje. Den malých obcí se koná dvakrát ročně, vždy v Praze a pak v některém z měst na Moravě. Ten olomoucký byl jubilejní, už 50. v řadě. Na 80 středních škol a učilišť z celého regionu se představilo na přehlídce Scholaris, určené pro žáky 8. a 9. tříd, kteří se rozhodují pro budoucí povolání. Už tradičně se konal v Olomouci ve střední polytechnické škole. Spolupořadatelem byl Olomoucký kraj. Pro ty žáky, kteří vychází z základní školy, a i pro jejich rodiče, je to akce, kde se můžou seznámit se školami jak v Olomouci, tak Olomouckého kraje. Myslím si, že je to akce velice dobrá. Spíš technika nás zajímá. No. A my jsme se tady ze školou jsme tady. No. Tak já bych řekl, že tady je to víc jakože takový poznávací, že tady člověk najde to, co by jako, kam by chtěl jít, kde by chtěl studovat, kde by chtěl pracovat. Já bych chtěla jít na učitelku v mateřské školce. Umělec. Ale nevím, kde je umělecká škola, pořád to hledám. V Olomouckém kraji těch škol, všech škol, které zřizujeme, je cirka kolem stovky, asi 30 gymnázií, je zbytek i středních odborných a průmyslových škol. Letošní novinkou byla místa, kde se ve větší míře prezentovaly obory, po kterých je na trhu práce poptávka, ale přitom se potýkají s nedostatkem zájemců. Jsou to stavební obory, optika, zdravotnictví tam je a farmářství. Ty prezentace jsou interaktivní, takže všichni, kdo tam přijdou, se můžou zúčastnit různých her a různých jiných workshopových aktivit. Popíšeme takhle studium na zdravce, popíšeme, přiblížíme to, ukazujeme obvazovou techniku, ukazujeme měření glykemie, různé převazy, vpichy. Pak tady máme, po mé pravici, máme vyšetření prsou, kde můžou nahlédat karcinomy, můžou si to prohmatat.
Krajská přehlídka Scholaris se konala už po 23. Předcházely jí podobné akce ve velkých městech Olomouckého kraje. Následovat budou dny otevřených dveří, kde si střední školy mohou prohlédnout žáci i jejich rodiče, než se rozhodnou, kam podat přihlášku. By mě to bavilo, no. A abych se hlavně naučil nový věci, no. Aby mě to zároveň bavilo a zároveň, aby to nějak prostě vynášelo hodně, hodně moc peněz, což se bude v dnešní době dost hodit, protože všechno se zdražuje, protože prostě je to tak.